Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska by to měl být, tuším, díl číslo 346, pokud se pletu, tak se omlouvám, jo, ale doufám, že se nepletu, což znamená, že za čtyři díly by měl být safe. A každopádně dneska, bohužel, se nakonec nevrhneme na ty farmy, které jsem sliboval minule. Nebojte se, mám na dnešek vymyšlený hustý projekt, který asi určitě víte z názvu videa, možná i z náhledějáku, protože chci přesouvat nebo chci se pokusit přivést do naší zovo první zvíře a rozhodnul jsem se, že to bude polární medvěd. Ale k těm farmám, já jsem původně byl rozhodnutý, že je budeme dneska stavit, ale po konzultaci s jednou mojí známou, která Minecraftu podle mě rozumí daleko líp než já, takže děkuji za radu tímto, tak jsem se rozhodl, že počkáme až na 1.14, kde by měly být nějaké velké změny, co se týče vesnic a podobně a fungování, takže počkáme se, jak budou potom fungovat ty principy další a podle toho, toho to upravíme. Každopádně dneska teda, jak jsem říkal, tak bychom měli přesouvat toho medvěda do toho našeho polárního jakože výběhu. Já si jenom zkontroluji, jestli ten polární výběh je připraveny, jenom tak jako tam na, nakouknu, jenom tak letmo. Ale ono tam určitě ještě třeba uděláme nějaký iglu nebo něco, nebo to dostavíme, ale obecně by měl být celý uzavřený, měl by být celý připravený, jo, tady prostě je, je to všechno v pohodě. V ideálním případě bych chtěl přitáhnout aspoň dva, ne tři medvědy, jako v rozhodně nechci mít ve výběhu jenom jednoho. Pokud bude extrémní nouze a pokud dneska se něco podělá, což je asi tak na 99,9% pravděpodobný, protože v přesunama, s přesunama se zvířatama je to vždycky těžký. Tak tam prostě bude jenom jeden, ale ideálně bych tam mě, chtěl mít dva, což znamená, že bych chtěl převážet ideálně aspoň tři, protože určitě jeden chcípne při převozu, stoprocentně. Jakože vím, že tohle není moc, jako ochranáři zvířat tohle to neuslyší, asi, oh, asi moc rádi, ale bohužel je to tak. Tak tady si to dáme takto. Vezmeme si nějaký power traily, tady to dáme takhle, a tyhle ty všechny kole si vememe, tak tím pádem mám všechny koleje. Tady to teda uklidíme někam sem. Tak to, když jsme to minule uklízeli, tak aby jsme to měli pěkně pohromádce, tak. A hlavně uděláme teda ještě tady nějaký, já si myslím, že fakt hodně těch kolejí uděláme. Jakože minimálně třeba tolik, tady bych měl mít někde, co to bylo tady za divný zvuky? Nebo se mi to zdálo. Tak, takhle si vezmeme nějaký kole tady, respektive nějaký stykyné kole A uděláme tady takto, takto, šup. Já bych v ideálním případě chtěl... Že bychom ty kole... Jo, slyším tady povouka, nezdálo se mi to. To asi stačí tolik kolejí, si myslím. Jakože těch power trailů tolik teda nemám, ale já ho budu posouvat jako ručně. Ty power traily nevím vlastně ani proč beru, ale mohli jsme možná nějaký, když jenže že já těch toho zlata mám strašně málo a nechci na to utrácet a hlavní jsou ty základní kole, jakože to je v pohodě a ten pavouk mi tady hrozně štve. Ale každopádně, dáme si tohle sem, tím pádem máme všechno, jakože jídlo mám, všechno mám. Na 100% potřebuju ještě vzít name tagy, aby jsme si ho rovnou pojmenovali a ty upřímně nevím, kde mám, počkej, nebyl tady? Tady byl, takže si vezmeme minimálně tři name tagy. Doufám, že mě teda nikdo nezabije. Nevím, jestli použít laso nebo něco, to necháme bejt. Uh, tady si je, si je, rovnou si je, poznačíme. Uděláme si, nebo si vezmeme kovadlinu, a když tak si je to. Jo, vezmeme si kovadlinu, vezmeme si sebou jednu kovadlinu a až podle toho, který budou, tak si ty nejmtegy, já nechci o ně úplně přijít, o ty nejmtegy, i když je pravda, že bychom je mohli vylovit, ale jednu kovadlinu si sebou vemem, takže uděláme takhle, takhle, přípravy vrcholí, tak, super. A já teďka vlastně jenom doběhnu do polární oblasti, cestou vlastně už můžu stavět tu naší trať. Já teda doufám, že to půjde udělat. Já jsem si měl zít ještě nějaký bloky. Tak bloky už mám u sebe a každopádně si myslím, že můžeme jít na to. Takže já vlezu prostě do nedru a budeme doufat, že se nám to tam povede. V nedru uděláme nějaký kole. Lidi, upřímně, zjišťoval jsem si jenom to, že jsem si v testovacím světě zkusil, jestli vůbec takového polárního medvěda lze převážet. Ale lze to. Jde to, dá se to, není to zase takový problém, takže já si myslím, že teoreticky by to mělo jít. Uvidíme, co se stane. Až ho tady navedeme do našeho portálu. To si myslím, že bude trošku problémek, ale uvidíme. A každopádně tady uděláme tohle. A teď už jenom běžíme. Tady už prostě jenom poběžíme a budeme sem klást ty kole. A prostě tady takhle. S... Možná si dáme nějaký time -lapse. Tady to bude ještě jednoduchý. Horší to bude potom od toho. Ty běžím na správnou stranu, jo, hlavně. Počkej, to se ještě podívám rychle. Rychle se podívám, než si dáme time-lapse. Oh yes, ledové hory, tady ledový bajon, tam potřebujeme mít, takže tam někde potom musíme najít polál, polárního medvěda a nějakým způsobem ho dostat do vozejku. Budu rád dneska, když přejezeme jednoho, tak to bude nejlepší, nejšťastnější, nejideálnější, ale trošku se bojím, že se nám to nepovede, takže nic, jdeme na to, dáme si tenhle lepšík. Co se týče nedru, tak tam máme kole absolutně postavený. Já jsem zatím se rozhodnul, že tady je stavět nikde nebudu a první se vydáme na to, že prohledáme prostě tady ten biom, tady to okolí, zkusíme najít co nejbližší možný vzdálenosti od našeho portálu právě nějakého toho medvěda, pokud se nám to povede. A pokud jo, tak bych ho chtěl uzavřít do nějaké jakoby rádoby pasti, třeba do díry něčeho takového, ze kterého nebude moc utíct a tam ho pojmenujeme a pak až k němu teprve budeme stavět kole, protože nemá smysl tady teď běhat s kolem a stavět kole, když vlastně ani nevím, jestli ho tady někde najdu, jestli to nebude někde potom dál nebo něco takového, jestli by třeba se mi nevyplatilo ještě pokračovat kousek tím portálem, dostat se do nějakých vzdálenějších oblastí, protože já se trošku bojím, že tady, někdy se na, tady nikdy se nám nespaune, takže já to tady teď budu ještě procházet, no, myslím si, že možná tamhle někde vzádu, pořád si tak nějak pamatuju, nebo pořád mám tak nějak v merku, kde přibližně by měl být náš portál, ten je někde tamhle, ale vemte si jenom toho medvěda, províz tady krst, tady ty pláně, nebude úplně jednoduchý, když si myslím, že tady na to jasně půjdou dát kole, na ten uh, packet a to půjde, protože na ten klasicky nejdou, což je trošku problém, ale... Nějak si s tím budeme prosím muset poradit. No, bloků mám dost, jídla mám dost, všeho mám dost, možná je to bude dokonce na dva díly, uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat, ale každopádně, já se jdu teda teď vydat na nějaký proskoumávání a doufám, že se mi to povede, doufám, že nějakého medvěda najdu a až jo, nebo jestli jo, tak se vám samozřejmě ozvu. Oh yes, oh yes, tamhle máme jedno krásně. Dokonce dva i s mláďátkem, tak pojď ty, zaútočí na mě nebo na mě nezautočí? Snad by nemusel, ne? Ne, nebude na mě útočit. Nebude na mě útočit, já se ho trošku bojím. Ne. Kámo, já bych potřeba, aby spadnul tady do té díry. Jenom tak jako, jestli by ti to nevadilo. Tak, děkuju moc. A to mláďátko jich potřeboval by tam spadlo k tobě. Hlavně do něj nebouchni, Pedro. Hlavně do toho medvěda ne prosím, nebouchni. <laughs> že to bude jinak problém trošku. Krásně, tak jo. Podle mě máme tady v pasti. Máme tady v pasti, krásně. Tak máme dva medvědy. Já už jsem nevěřil, že je najdu, ale každopádně jsme strašně daleko. Jsme jako mega daleko, jen tady udělám trošku z toho nevylezené, z tady z toho nemůže podle mě vylíz, prostě tady bude zavřený. Já ho teď můžu podle mě pojmenovat, jakože nazdar kámo, hele, nic se ti nestane, buď v pohodě, prostě tě, já si dojdu jenom, možná si sem udělám, je až sem, ty kole, to je strašně daleko lidi. F3, my jsme teď na souřadnicích X575, a 4763, což znamená, že se potřebujeme v nedru dostat děleno 8, že jo, říkám to dobře, na souřadnice 575 děleno 8, což je 71,8. My se v nedru potřebujeme dostat na souřadnice 72x a y je 4763 děleno 8. A to je na 595 je y, -ová. ne zetková. Zetková je na 500. 96. Uuu, no tak OK, někam tady k těm souřadnicím se musíme dostat prostě v nedru, takže já si jdu teď zpátky do nedru vrátit, vezmu si nějaký obsidiany, který doufám, že u sebe v KPZ se mám, což se můžu teda podívat rovnou. Ale podle mě se trošku bojím, že u sebe obsidiany nemám. A blokovkou KPZ, 64 obsidianů, oh yes baby, tak jo, a budeme se tu dělat portál trošku blíž tady k tomu, protože ještě bych mohl udělat to, že je teda pojmenuju, aby se mi nedespawnuli, To uvidíme, jestli se povede, snad se to povede. Ty krásy je to takový celý. Jako fakt tady se může podělat tolik věcí, že já se fakt budu možná až divit, jestli to vyjde, jo. Takže dáme. Uh, dáme máma Medvěd. Bábo. Medvěd. Medvědice. Medvědice. To jsem pojmenoval všechny Medvědice, jo. Dobře, to nevadí. Tak budou všichni Medvědice. Medvědice tady. Medvědice maličká, tak dobře, jsou to všechno medvědice, to je problém, který je úplně, jestli tohle je jediný problém, který, táta medvěd, táta medvědice, nazdar táto, bomba úplně, ale moc tady na mě nefuň, táta medvěd alias, počkej, to bychom měli přejmenovat ještě, to uděláme, medvídě, počkej, táta medvěd, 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 Táta medvěd, máme ho, tak máme tři medvědy lidi, tak počkej, králík tamhle toho nepotřebujeme, nevidím tady ještě nějaký medvěda, nevidím. Dobře, OK, tady ty medvědy máme relativně pořešený, myslím si, že by se jim nemělo snad nic stát a Oh, tak jo, já jdu postavit souřadnice, jdu postavit v tom nedru ten další portál, na který bychom měli mít vybavení u sebe v KPZC. Poslední dobou tu KPZ používám fakt hodně a jsem za to mega moc rád. Například jsem si vykraftil tady minekarty, které mi chyběly a naštěstí fakt KPZ musím říct, že se mi poslední dobou hodí. Je to pro někoho jako jsem já fakt požehnání, takže díky bohu za ní a já jdu každopádně postavit ještě do nedru ten další portál. Dokopeme se na ty souřadnice, které jsem říkal. Snad to vyjde, snad se ty medvědi, ne, no, respektive ty medvědi podle mě umřou pokud umřou, tak umřou při tom transportu do nedru a z nedru. Jo. Myslím si, že kdybych je bral jako po zemi, což by samozřejmě trvalo strašně moc dlouho, bylo by to mega dlouho, tak by to bylo vlastně jako bezpečný, ale ultimátně dlouhý. Takhle si jako relativně i šance, že to zvládneme za jeden díl. Sice mizivá, ale je, tak uvidíme. No. Tady ten sloup není vůbec špatný, hlavně když je potom tma, tak je vidět fakt hezky z dálky a tady už to poznávám, tady už jsem to celý rozkopal, takhle přeskočím to. Oh yes, přeskočím to a tam někdy by měl být už nether takže super, tohle to nám vyšlo dobře, vlezeme tam, zkusíme to dostavit, já doufám, že se na ty souřadnice teda trefím, Mám je tady napsaný na papírku x72 a z596, takže tady jsem sice už postavil nějaký ty kole, tak ty můžu teď jako odkopnout pryč, protože ty samozřejmě tady nebudem potřebovat, protože hold teda budeme muset udělat nový portál, tady ten je hrozně daleko a nevyšlo by nám to, takže zpátky do portálu a já se strašně bojím ono, to putování tím nedrem, já to nemám vyzkoušený, lidi. Přiznávám se, nemám to vyzkoušený. Tohle, myslím, že to bude trošku. Uh, kam potřebujeme? 596, takže my prostě potřebujeme tady dál. Prostě tady pořád jít dál. Takže tady jedeme takhle dál. A ono putování tím nedrem je hrozně jako takový vošemetný. A hlavně to uh, jako uh, transportování tím nedreportálem, že jakmile do něj vleze to zvíře, tak se pak může bagnout nějak blbě, umřít. Je to takový celý jako takový celý pak vypadne z toho, že jo, pak se naportuje zpátky, někam uteče, je to prostě takový celý jako trošku na hraně. Uvidíme, jak se nám to povede, já to jdu teďkom tady jako vyřešit, jdu se dostat na to 596, což si myslím, že zase tak jako extrémně daleko není. Tady prostě potom, už jakmile budu už v nedru, respektive ono, já bych si to měl podle mě ukládat, nebo nějak zálohovat, jo. já si to budu podle mě zálohovat dneska, dost často, že předtím, než je třeba budu naportovat do toho nedru, tak si to zálohu, aby kdyby náhodou se něco jako pokazilo, tak abych měl případně jako možnost to nějakým způsobem vrátit zpátky, tak my jsme na 595, to si myslím, že absolutně stačí, tady to ještě jako zvětšíme, protože si nejsem jistý, jak moc velký ty medvědi jsou, aby se s námi sem vešli, takže já to tady takhle ještě rozšířím, tak to a tady by to mělo takhle jít, ještě to teoreticky ne, to je v pohodě, to se musí jako vejít, to se musí vejít tady, to je v pořádku, tak a tady potřebujeme na X5, x72, to bude tady tím směrem, že jo. Jasná práce, no dobře, tak jo. Takže já to vezmu tady, že to rozšířím tady, takhle. A pojedem takhle tudy na X72. To bylo rychlejší, než jsem čekal. Takže já tady udělám teď jenom nějaký prostor na ten portál. Nemusí být úplně. Jde, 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 jde. To ne, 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 tohle nemáme rádi v nedru. Tohle v nedru nemáme rádi, protože ta láva se tady chová pomalu, jak voda. Doteče 8 bloků, tuším. To není hezké, to nebylo hezké. Vůbec máme u sebe nějaké torčky, mám u sebe nějaké torčky. Já tady možná trošku trošku prosvětlím, jenom tak jako ať maličko vidím aspoň. Tak, tady půjdeme trošku třeba dolů, takhle, to nevadí. A zkusíme tady udělat prostě ten portál. No snad nám to vyjde, já z toho hrozně bojím. Takže tady to si vemu, to kydnu takhle sem. Tady si vydáme, tady to, tohle potřebu, šup. Vyndáme si tady nějaký obsidiany, ty dáme dva sem, dejme tomu. Možná bychom to mohli udělat 3 x pro jistotu, jenom ten portál, co? Jenom tak jako, že aby se neřeklo raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, no, to vypadá docela hezky, tak to by mohlo jít, tady to teď vyplníme takhle, ať to máme jako to, tady to radši pro jistotu, zase o jeden blok, možná i takhle tady o ty tři bloky, snad tady na mě nic nevyteče, takhle, ještě možná tady dáme takhle tři, jenom tak jako pro jistotku to tady pojistím, pozichruju, tak, krásná práce, dobrý, tak, teď potřebuji vrátit KPZ, respektive do KPZ vrátit tebe, děkuji moc za pomoc. Tady to odmáznem, dáme to pryč. Vrátíme to sem, teď potřebu redstony, lektvary, potřebuji výbavu a zkusíme, jestli tam budu mít ten, jest tam budu mít flint and steel, tak jsem úplně nejvíc borec, jasně, dobrý. Pojď, krásná práce, takhle mě to baví. Super, vracíme do KPZ, děkuji moc, to je nejlepší vymysl na světě, co jsem si tady udělal, tak skvělý. Šup, vezmeme Adem A budem doufat, že se nespounu hned u medvědů, nebo že se něco nestane, nebo že ten portál nezabije, nebo něco takového. Budu doufat, že budu jenom prostě a jednoduše poblíž. OK, tohle to není ideální úplně, ale jsme aspoň na, na nějaký počky, Abych bych se mohl teda vyspat ještě tady. Ale nejsou tady ty krásou lidi. Tady je jeden a tamhle je ten druhý. Takže další věc, uděláme, je zase KPZ, šup, šup, vyndat postel, šup, nazdar, ty umři ještě umři a ještě umři a rychle se vyspat. Snad mě tady nic nenapadne, já tady nechci mít žádný ikon v obludárium. Jest, to vyšlo, super. Medvědy máme, tamhle to všechno teďkom pochcípá, tady to si vrátíme zpátky, všechno funguje zatím. Ježíš Maria, něco se strašně pokazí, lidi, já to vím, já to vím, já to, já to jako čekám. Tady to vrátíme zpátky. Minecarty máme dokonce tři, to je super, tady to si vrátíme sem. Co, já tady, co mi tady chybí? Mě tady chybí, jasně, tady to mě tady chybí. Tak to, skvělá práce, výtečně. Tak, tamhle ty creepery, ty se mi tam vůbec nelíbí, ty creepery. Takže já je trošku z dálky, jako i tady ten creeper se mi tady vůbec nelíbí. Co tady chce? Umři. Co tamhle ten tady chce? Vel, vedle. Počkat, tak ještě jednou. Šup. Ještě tamhle byl nějaký někde. No dobře, ale tady toho máme tady. Krásná, počkej. Dobrý, on se despawnul. OK, super. Tak. Uh, tady výjimečně asi použijeme ty power traily nebo něco takového, ale já bych mohl použít teoreticky tady ty nedreky. Těch mám jako hodně. Tady bude trošku problémy dostat jako nahoru. Tady bude trošku problémy dostat nahoru, takže já si myslím, že to povedu tady odsaď takhle. Tady dovyjedeme tady takhle nahoru. A prostě tady nějakým způsobem se pokusíme vylít takhle nahoru. A tady potom už nahoře si už tím jako pohráme nějak, jo. Tak to, je to dostatečná vejška, takhle. Takhle, že bychom je tam takhle jako přivedli. Ty krása. Teď přijde úplně nejhorší moment, lidi. Úplně nejhorší moment na světě. Tady si to budu muset zálohovat, protože tady to se bojím, že nebude úplně jednoduchý. A tady se mi spawnul na mé 2x2 portál, což jako neříkám, že je špatně, ale... No, tady jsem to ještě pokazil, že jsem to stavil takhle blbě. Takže já tady pár jich odkopnu, jenom tak jako ono to nevadí, nebudu to opravovat celý už. Děláme to takhle, ať to tady jenom jako trošku, ono co maximálně se trošku rozjede. Tak to, to by mělo fungovat. Já si to tady jenom zvětším, je to úplně zbytečný teď to, co dělám. Úplně zbytečný, ale udělám to, jo? jenom tak jako pro zichr. Takhle. Tak a tady teď já potřebuji ty power traily. Ty potřebuji dát tady takhle nahoru, ať on trošku se jako rozjede. Tak a tady dáme takto. Šup, šup, šup. Tak. Takhle, No. Dobrá tedy. Dobrá tedy. Takhle by to mělo nějak fungovat, jo. Já si tady možná dám nějakou zarážku malou, jenom jako ať to nejde úplně jako... Ne, no, počkej, já jdám až tam dolů. Já jdám až tady. Tady takto. Tady si dáme jenom tak jakože malou pro jistotku zarážku, tak. Uhuhu. Tak, tady dobrý. Tady to můžeme ještě dát takto. No, počkej, dáme to takhle. Tady dáme dva takhle. Já nemám torčky u sebe, dobrý, to pořešíme. A tady teďko já potřebuju zase. Já potřebuju power trail. Tady jo, ono to půjde, ono to půjde. Potřebuju i ten obyčejný rail. Počkej, tak to. Šup, šup. Zase dáme power trail, power trail, power trail. Šup, šup. Tady půjdeme rovně. A tady uděláme nějaký nájezd. Třeba uděláme ho třeba tady. Tak to tady to dáme pryč a tady uděláme nájezd. Tak jo. Ouký douký. Tak to. Tak to tady uděláme vlastně nájezd. Dobrá tedy. Dobrá, dobrá. Jak to tady provedu, aby mi neutekli teďkon. No, uděláme si tady dole rovnou. Takhle nějaké jako... To jsem udělal blbě. Tak to, něco takového. A rovnou je tam dáme do těch těch. Do těch vozejků. A on na mě jde už. Oh! Tak to je špatný tohle. vole. Vlez si do toho vozejku. Nech mě bejt, já ti nic neudělám, nech mě. Hele, tak mládě už máme. Teď ještě potřebuji starocha a ten mě zabije, podle mě. Starouše, pojď ke mně. Počkej, já to udělám pro jistotu ještě takhle. Starouši, nech mě bejt. <laughs> já se ho bojím. Co takhle? Ne! Oh! Musím utíct, musím utíct. Musím utíct, dobrý. Pojď zpátky. Pojď na mě. Pojď sem, pojď ke mně, pojď. Tohle to je drsný. Pojď, mládě už máme, pojď. Ty na mě nezautočíš. Pojď ke mně. Pojď sem. Pojď sem. Pojď, Hele, tady jsem, pojď. Jsi děláš srandu, ne? Tak poačup. šup. Dělej, teď jo, teď jo, seber. O, oh, ne, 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 tak tohle bylo těsný, takže už vím jednu zásadní věc, lidi. Že tady toho velkýho, ty krása, to nahituje hrozně. Takže on se nám nevejde v tom nedru, no, tak to bude pěkný teda tohle. Tady týpek má trošku problém s tím, když je to hubený, takže já to budu muset trošku upravit. No, tady vy už jste takhle jako v tom zandaný, to je jako v klidu, to je dobrý. Tím pádem mláďátko tady asi můžu trošku jako posunout, takhle s dovolením. Tak, dobrý. Tady uděláme tohle, dobrý. A tady teďko já potřebuji udělat takhle. Tohle, šup. No, dobře. Tak jo, tady to máme jako trošku připravený, jo. Ten po mně tady půjde, to jako s tím se musím smířit, to mě bude prostě bolet, tady toho fréra převíst. Šup, ale jako dám ho tam, dám ho na ty koléné. Co? Už mě nech chvíli. Zase jako, zase jako se uklidni. Nic tak hroznýho jsem ti neudělal. Jakože, aby se zbláznil takhle. Tak tamhle máš... Ty já ti potřebuji pošoupnout na ty kole. Byl bys tak laskav. Děkuju. Super, tak. Tady to takhle zandáme. Dobrý. Paráda. Paráda. OK. <laughs> no není to jedno. Hle, bude teďko nahytovaný? Bude se hitovat tady. Doufám, že ne. Tak tohle to radši dáme pryč. Dobrý, a my to musíme jít lidi teď upravit, protože takhle to rozhodně nejde. Takhle to rozhodně nejde, takže já musím zpátky do nedru, tebe sejmu cestou. Musíme jít ještě upravit nedr. Musíme jít upravit nedr, což se bojím, že dneska to nestihneme udělat, ale musíme si to přepřipravit a do příště to zkusíme jak zvládnout. A tady to teda není dobrý úplně. Tady to není dobrý vůbec, tady to já budu muset prostě zvětšit. 100% já potřebuji zvětšit všechny ty portály, jako minimálně uměle prostě takhle zvětšit. Takže tady ten portál já taky opravím. Já potřebuji jít sem. Tak to. Potřebuji si vzít ty uh, obsidiany. Šup. Ještě tady uděláme jeden. Vezmu si... Kolik mám? Dva jenom. Já potřebuji... No to mi asi stačí dva. Tak dobrý. Teď ten portál prostě musíme rozbít. Musíme ho udělat tři na tři. Aby to fungovalo v pohodě. Tak to. Tady dáme ještě tady to jedno. A dáme to tři na tři. To by mělo fungovat. A pak musíme upravit celý ten proces toho. Šup, šup. Jasně. Ouky douky, tak to. Ty kraso. Je to trošku problémový teda, tady to postavit. Takhle. Tady můžeme klidně udělat tohle. Tak, teď to musíme zase Ježíš Maria zapálit. Zapáleno, super. Zkusíme to zkontrolovat, jenom jestli tam všechno sedí, jestli je všechno v pohodě. Jo, věde, tady, neměl by se hitovat. Proportáluje se do nedru a tam doufám, že bude furt 3x3. Jo, tady to všechno funguje nádherně, tady on se dostane sem, skvělý, tak a my to tady tím pádem musíme udělat minimálně tři široký a to bude trošku problém, tam jsme ty kole celou dobu dávali blbě, takže ty budeme muset ještě předělat, aby jsme je dali jako doprostřed. to jsem pěkný vocas, protože jsem si tím strašně jako přidělal práci, no. To jsem jako nevychytal úplně. A tady v podstatě pojedeme furt rovně, rovně, rovně. A ty koleje my tady potřebujeme prostě předělat. No, tady taky potřebujeme udělat prostor, aby on všude tady měl prostě jako dostatek prostoru. Ale tady ten máme 3 na 3, což je dobrý. Tady proběhneme a tady celý tyhle koleje můžeme zbourat a můžeme je postavit vedle. Tak to je bomba, no. No, dobře, jdu si s tím pohrát tady. Jdu je předělat lidi. Udělám to ve střihu, aby. No, tohle to ještě taky nebude špatný. Dělat to bude super. Dobrý, tamhle mi to spadlo skvěle. Hů, no tak jo, lidi, já to jdu tady předělat. Střihnu to, až to bude hotový, tak se vám ozvu, protože tady to bude fakt na dlouho. Jak tak nad tím přemýšlím, tak nevím, jestli by nebylo jednodušší odkopat tady tu stěnu vedle, ale vypadá to, že už jsem chytil rytmus, že už prostě jenom držím tlačítko dopředu a do nějakého rytmu prostě klikám a ono to vypadá, že to docela funguje. Nevodkopávám ty kameny pod tím a odkopávám krásně ty kole. Ještě jak vidíte ten prázdný kýbl, tak jsem to chtěl vyřešit, takže vyleju vodu a jako tou vodou budu sklízet ty kole, což je super nápad v nedru, no, takže to úplně nevyšlo. Tak tohle bylo hodně hustý, teď jsem se strašně vyděsil, že padám do lávy a mohlo se to fakt jako stát, kdyby to bylo v kousek dál, kdybych se spadnul někde, kdybych spadnul někde tamhle, tak to je hotovo. Ale každopádně takhle jsme to nějakým způsobem přežili, můžu se vrátit zpátky, naštěstí už je to jenom kousek tady, protože tady už mám i připraveny nějaké jako schůdky, kterýma jsem dřív chodil. Vrátím se zpátky do kopu to z druhé strany, rovnou už tomu budu stavit ty nový kole, ale... Je to hodně nebezpečná práce tohle, která se mi úplně nelíbí a možná jsem si měl vzít nějaký lektvar pro jistotu, pro jistotu jsem si měl vzít lektvar uh, Fire Resistance, což možná ještě udělám takhle zpětně, protože není to úplně jako, není to úplně bezpečná práce. Yes, yes, jsem tady, jsem tady, jsem tady, ty kráso, to bylo něco teda musím říct. Tohle, tohle bylo jako masakr, ale nějakým způsobem jsem to zvládnul, uh, jsem tady, dospěl jsem až k tomu druhému portálu, všude jsem to poupravil, jinak jednu věc, kterou jsem ještě udělal takhle, abych si to připravil, tu půdičku, tak jsem tamhle smazal ten portál, respektive jsem ho rozbil sválně, protože stejně byl narušený tam v té e, oblasti toho polárního nebo v té polární oblasti. A hlavně jsem se bál, že by tím musel ten medvěd projíždět, tak aby se náhodou něco nestalo. Teď přijdu k medvědům, připravím si těsně před portál. Pak to restartnu, respektive pak si tu mapu savenu. Pokud tady teda budou ještě chlapci, což doufám, že budou tamhle. Budou tam připraveny krásná práce. To jako vydrželo dobře. Tak já tady dám znova. KPZ, šup, vždycky to vyndávám a zadávám, možná je to retardovaný, ale dělám to prostě takhle. Vyspím se pěkně, doufám, že nespadnu teď dolů, pokud je tak to nevadí. Dobrý, tak vezmu si zase zpátky, teď už by to mělo stačit, takto vrátit. Hu, ještě rovnou, když už jsem tady, tak si vyndám redstoneovou KPZ, ze který si vyndám nějaký torčky, Kdybych měl mít aspoň dobrý, 16 torček zatím stačí, pak je tam nesmím zapomenout vrátit, což znamená, že to udělám tak, že smálně si ji nechám venku, tu redstoneovou KPZ, a to by mělo jako značit to, že to potřebuju doplnit. Tak, tady potom stačí podle mě udělat něco jako, něco takovýhleho, šup, co? Stačí to nebo to nestačí? To nestačí, dobře, potřebuji udělat něco lepšího, potřebuji udělat něco takovýdleho. Tak, to už by stačilo i. Pak dáme sem jednu torčku, sem jednu torčku, sem jednu torčku a sem jednu taky. Dáme tady meďounka malýho. Zkusíme to na medvíděti. <laughs> je to strašný, ale asi jo. Jakože je nejjednodušší, že o to medvídě. Tak pojď, kámo. Tak jeď nahoru. Tam se uklidni na konci. Dobrá práce. Ne, stoj, stoj, stoj. Ne, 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 ne. ne. On už je tam, já tady odmazal. Počky. Já to musím zálohovat. Moment. Hru jsem si zálohoval, což znamená, že kdyby náhodou se něco podělalo, doufám, že to půjde. Portnešte tam, chlapče. Portnešte tam. Neříkej mi, že se tam neportne, takhle s tím vozečkem. Ne, on se mi sem nenaportuje. Oj, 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 tak tohle bude problém. Já ho podle mě tam budu muset nechat jako samovolně. Myslím si, že ho budu muset vyndat z toho. On se mi tam nechce naportovat, ten chlapec. Takže já to budu muset udělat podle mě tak. Teď sledujte, co zkusím, jo. Je to prostě celý pokus omyl. Tak, pojďme to udělat tak, že on prostě nebude moc utíct tady. Tak to třeba. Tady dáme teď. Teďkon... Počkej, já ho ale potřebuji, aby, aby to. Já to jenom chci zkusit kvůli tomu velkému, jo. Tady kvůli tomu malinkému medvídátku by to asi ještě nebylo tak nutné. Ale kvůli tomu velkému to zkusit jako chci. Takže to uděláme. Takže tady to teďkon zazdím. Kvůli tomu velkému to budeme muset udělat potom dál, jo? ale tady kvůli tomu maličkému to můžeme udělat takto. Tak, tady to dáme pryč, tady to dáme takhle, tady to dáme taky pryč, tady to dáme takhle. A budu tady s ním muset bait. A teď prostě udělám jednoduchou věc, tady to, jasně, tak takhle určitě ne, dobře, ještě jednou. Tak, zadělat, pokus číslo dvě. Tak, šup. Tak, kámo, teď já mám medvídku, oh yes. O oh yes, o oh yes, oh yes. je tam, je tam, je tam, snad se mi neportne zpátky tady. Prosím, ať se tady nebuguje, ať je tady. Oh, jdi, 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 medvídku maličky, jdi, jdi, krásně, krásně, krásně. Ty krása s tou to bude teda ale problém. Pojď, vlez do toho. Vlez do toho. Jdi do toho, vlez do toho. Jdi do toho. Na druhou. Dělej. Naber ho, naber ho. Oh yes, oh yes, máme ho. Tak pojď, jedem. Jedem, kámo, počkej. Počkej, jedem, tebe dovezem. Budeme mít jedno medvídě, ono třeba vyroste. Ono třeba vyroste, pojď. Jeď. Jedem, jedem, aspoň jedno medvídě, pojď. <laughs> jeď, jen jeď, jen jeď. Jeď medvídátko. jeď hodný medvídátku, neboj se, já ti zkusím přijít s maminku, jo? Neboj se nic. Nikdo na tebe neútočí, promiň, jsi prostě takový pokusný trošku medvídek, no. To se nedá nic dělat. Převoz medvídka. Ty jo, dobrý, tak zatím to funguje. Medvídek je tady v pohodě, nikdo na ně neútočí, medvídek žije, je to všechno v pořádku. Není mu nic, nic mu nechybí, ani se nebouchnul, ani jednou, je mu prostě dobře, nechci mu ublížit, jo, ale je to takový prostě, to, tohle jako převážení je strašně náročný, no. Tak pojď. Jen jeď. Jen jeď. Jo, mohli jsme udělat pár těch power trailů, ono by to potom přece jenom jelo rychlejš, ale tak... On docela jede, není to tak těžký. Jako ta máma mě hrozně nahituje, ale to bude v pohodě všechno. Choudí se, jak tam kouká a hledá maminku. Musíme mu ji nesmí se nic stát, musíme to nějak zvládnout. Oni potom ty zvířata se poně na portu, já jenom dovezu k tomu portálu a tam u toho portálu jim to přesně takhle zazdím vždycky. Odmáznu je z toho, z tohoto a oni tam potom vlezou sami, jakmile okolo toho druhého portálu prostě něco bude, tak ona na mě snad bude útočit. Už vidím portál, krásná práce. Tady ten portál, co se týče nedru, tak je v pohodě, ale my budeme muset upravit ten portál ještě u nás vevnitř, že podle mě ten, nebo je široký 3, to budeme muset zkusit. Já to tady rychle takhle zdu teď konto. Vlastně on se jako nenaportuje, ne, když to, já to takhle tady jenom zastavím, tak to. Oh, on vyrost cestou, on cestou vyrost. Medvídě už není zdaleka medvídě. Medvídě už je solidní medvědice. Což je jako OK. Která po mně teď možná bude útočit. Oh yes, tak to není dobrý. Já jsem do ní hitnul. Jež já jsem do ní hitnul znova. Já jsem takový idiot blbej, idiot blbej. Ne, teď po mně půjde. Můžu to tady takhle odmáznout? Nemůžu. Já tě potřebuji odstrčit tady odsaď. Odstrčit pryč. Medvídě. Medvídě. Ne. Tohle je blbý lidi, já to budu muset podle mě udělat znova že tady já ho nedostanu z toho pryč. No jasně, no. Hů, no je mrtvej. A vypadla mi z ryba. <laughs> OK, nahrajeme ten safe a zkusíme to znova s tím, že budu počítat s tím, že to medvídě vyroste. A rovnou tady jenom teď z kontrolu ještě, jak to vypadá tady vevnitř, jestli tam máme ten portál tři široký. Jenom tak jako, abych věděl, jak to bude vypadat. S tím, že počítám teda s tím, že medvídě vyroste. A tady ten portál tři široký nemáme. Což znamená, že ho budeme muset upravit. OK, dobrý, tak jo, jdu to nahrát znovu a jdeme, jdeme, ještě jednou. Já se teď budu jenom modlit, že to vyjde a že tam ten. Yes, je to tady krásně, safe máme uložený nádherně, úplně skvělý. Tak jo, medvídě teda vyroste, což jako samozřejmě na jednu stranu je jako fajn a na druhou stranu to úplně fajn není, protože ono nám vyrostlo zrovna v ten blbý okamžik, kdy jsme to úplně nepotřebovali. Tady každopádně zase uděláme takovouhle jako ohrádku pro něj. S tím, že podle mě ono by ani snad nemělo projít tady dozadu, ale pro jistotu to tady rovnou připravíme i na mámu medvědici. Což znamená, že to uděláme takto a tady rovnou uděláme něco takového. Musíme ještě upravit ten portál u nás doma a takhle by to mělo být v pohodě, teď když to prostě odmáznu, tak on se tam potom portne. Pojď, medvídátku, to je škoda, že vyroste. Takový malinký medvídě, to bylo vtipný. Tak pojď. Jdeme sem, Tady ho vyndáme ven. On jakmile tam znova nevleze, tak je to vlastně v pohodě, podle mě. Tak, teď sem dáme takhle tady. Šup, šup. A je tam. Máme to vyřešený. Tak, teď to tady jenom, teď doufám, že tady nevyleje teď se někde láva. Krásná práce, tak a můžeme mít druhý pokus. Tak jeď, medvídátko, jeď. Jeď, jeď, jeď. Tak, tady to si vemu s dovolením. Šup. Krásný, dobrý, tak a můžeme jít za ním. <hý> tak pojď. Ten power trail jsem si vzal proto, aby ho tady aspoň jednou takhle popohnal. Dobrý, tak, to jde trošku rychlejší, ale už na něj prdím. Nechám o tom. Dovezu medvídě, respektive medvědici, protože za chvíli vyroste. Dovezu ho do místa, kam patří, respektive prostě k portálu. Nebudu tam dělat žádnou zarážku, protože z té zarážky potom ono se mi tam buglo, jak, vy, jak vyrostlo. A nebudu tam dělat zarážku, udělám tam jenom, že tam odkopnu ty raily, protože to bude stačit, ono se tam zastaví vyroste, já ho potom vyndám z toho, on vlastně nebude ani útočit podle mě v základu. Pokud jako ty krásy, já hlavně doufám, že ho dokážu dostat z toho, toho velkého z toho vozejku. Že to půjde. Já si myslím, že tam byl problém v tom, že byl bugnutý v tom bloku, no doufám. Doufám, že to půjde, to si když tak hned ověříme, protože pokud ne, tak to je blbý a budeme moc převážet jenom mláďata. S mláďatama to půjde a to mládě potom prostě vyroste a budeme muset makat tak rychle, že to mládě prostě převezeme tak, že se nebudeme vůbec zdržovat, no, což by mělo teďkon vlastně, možná bych to měl stihnout i teďkon, než vyroste, když bych chtěl, jakože, takže, jo, no, je to složitý, je to složitý. OK, jsem tady po druhý. První věc, kterou uděláme ta, že tady takhle trošku zpomalíme, takhle, že to dáme takto, ono teďkon podle mě někdy vyroste, já jdu připravit teďkon ten portál tam dovnitř, tady necháme medvídě medvídětem, Zvětšíme tady ten portál, protože se bojím, že když by jsem potom sem dostal toho... Počkej, mám tady nějaký... Týka, já se doufám, že tady nemám žádný redstone někde pořádně jako zapojený. Dobrý, tady máme ty lampy, ty klidně necháme takhle bejt, to je v pohodě. Ale co já potřebuji udělat je to, že tady to takhle odkopnu. Hmm, co dáme pryč teďko? Tady to můžeme dát do, do toho. Tak to aspoň. Tak ty lampy chci. A já potřebuji ještě ty obsidiany. Hele, obsidiany máme, tak jo. Aha, uh -huh, tady to drží zrovna tady, což není jako úplně ideální, ale OK, to dáme prostě pryč. To dáme prostě pryč a tady ten portál zvětšíme. Potřebujeme ho rozšířit, aspoň o jeden. Dočasně prostě. Uh, čtyři, čtyři obsidiany, což je ideální počet. Děláme takto. Uh, kam nám zmizel ten, ten banner? Tady je, dobrý, OK, šup. Dáme tady, tady a tady. Ještě potřebujeme jeden. Šmaria. Tak to. Dáme ho sem. Šup. Takhle. Banner vlepíme zase zpátky sem. Ten tam budeme potom muset vrátit do mapy, i když ono to tam vlastně bude počítat dál. Uh, Ježíš já potřebuji zase teďkon výbavu ještě. Já tady vyskádám všechny ty KPZ. Tak to potřebuji výbavu, potřebuji tohle. Tak. A tím pádem by to teďkon mělo jako jít. Teď by to mělo jít tak, že teoreticky já si to tady takhle, já to přehradím možná až dál. Ať tady je prostě trošku víc místa. Možná ještě dál to udělám. Možná to udělám až jako tady. Takhle. Že uděláme tady takhle krásný, vlastně jako pidi výběh, takto, ze kterého oni nemůžou utíct. Takhle neměli by se tady někde bagnout. Stejně tak uděláme tady jenom takový jako předěl. Aby oni tady nikdy neutekli a nikdy by se neměli bagnout. A myslím si, že to je jako v pohodě takhle, ne? Ty tam klidně vlez zpátky. A uvidíme, co se stane, no, teďkon. Doufám, že se nám to povede. Teďkon to nebudu zálohovat, prostě už bude veliký tady ten medvěd. Ne, ještě není. Tak, další, co potřebuji udělat, je ta, že zase tady udělám nějakou jako takovou plochu, aby on se nemoh, nemohl, aby se mu nemohlo nic stát, prostě, no. Tak to, teď ho dovedu sem. A tady ho prostě necháme chvíli, jo, jasně, to se mi vybaglo, dobrý, OK. Tak, on teďko někdy vyroste, podle mě. Tak, tady takhle něco přesuneme potom, medvíďáka. Medvědičku, medvídě, medvídě, medvědici, medvídě, tak. Veď tam, tady takhle, tak, teď to tady odkopneme. Dobrý, tady taky. Dobře, zatím všechno funguje podle plánu, teď jestli vyroste, tak, tak to je blbý. Tak pojď ještě, pojď. Jdeme k tobě. Ne. Ne, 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 ne. OK, OK, je tam. Dobře, tak jo, malý tam máme. Mláďátko tam máme. Teď jenom potřeba, aby nevlezl zpátky do portálu. Dobrý. O, oh, už je velký. Dobře, dobře, ale máme ho tu. Yes. Máme tady medvěda, máme tady medvěda. Ty kráso, je to tady. Nazdar, kámo. Neboj se nic, nic se ti nestane. Všechno je v pohodě vydrž tady. Já si myslím, že to pro dnešní video stačí. Já už to mám plný kecky. Jsem mega rád, že tady máme aspoň jednoho medvěda, který by nám nějakým způsobem už tady se neměl jako despawnout, neměl by vlíz zpátky do portálu. Já to tady ještě můžu jako zadělat. Jenom tak jako pro zichr. On by tady tudy snad ani neměl utíct. Kdyby náhodou do portálu už se nedostane, skvělý. Máme ho tady, máme ho tady. lo, medvídek, medvídek, tra-la-la, Tak jo, dobře příštím díle budeme pokračovat, tady toho medvěda dáme do naší zoo, zkusíme přivést ty další dva medvědy, zkusíme dokončit obecně ten ledový bám, aby tam prostě ty medvědi měli nějaký, i, nějaký iglu nebo něco takového. a pro dnešek už to bude všechno, jsem, mám mega nervy, už mi to stačilo, dneska nahrám strašně moc Ani nechte tě vědět jak dlouho. Ale díky moc za sledování, doufám, že vás to bavilo, věřím, že jo. A pokud jo, tak určitě dejte ten, ten like a mějte se fajn a vidíme se příští neděli. A ještě mimochodem, doufám, že jste viděli, pokud už vyšlo, nový video se, z nový společný série s Gamerem. Pokud už vyšlo, tak se na něj podívejte, Vejte, mělo by se to jmenovat něco jako Dobrodružný Minecraft. Je to první modovaná série na mém kanále a pokud to ještě nevyšlo, tak to vyjde třeba už zítra nebo pozejtří někdy takhle brzo. Takže určitě čekujte můj kanál, mějte se fajn, díky moc ještě jednou a vidíme se příští týden u dalšího zážitku tady s Medvědama. Ahoj!